Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Destiny 2. Dneska teda projedeme nějaký ten dungeon, slibovaný solo dungeon, jak už jsem sliboval strašně dlouhou dobu. Takže dneska se podívám na první z dungeonů a bude to teda Shattered Throne, na který vlastně já tadyhle v Journey mám quest na 9. rank. Je to vlastně Shattered Throne, Pit of Heresy a Prophecy Dungeon, že musím dokončit. A začneme teda Shattered Throne. Co se týká buildu, tak pojedu teda svého Voidového Huntera s Commemoration, Funnel Webem a mám tady Arbalest. Samozřejmě není problém během dungeonu přepínat vlastně různé zbraně. Co se týká Shattered Throne, tak potřebujete na to teda datadisk Forsaken, nacházíte se teda na Dreaming City. Já jsem si ten dungeon vyzkoušel jenom ten začátek, abych tak nějak jako věděl, co se tam tak nějak zhruba dělá, abych nikde jakoby neotálel. Takže samozřejmě pojedeme rovnou, nebudeme žádným způsobem zdržovat. Rovnou upozorňuji na to, že s největší pravděpodobností, jelikož to jedu poprvé tenhle ten dungeon a jedu to solo, tak s největší pravděpodobností to nestihneme dohrát samozřejmě za jedno video. A takže to bude rozdělit do několika videí samozřejmě a doufám, že se nám samozřejmě zadaří ty solo dungeony trošičku projet. Je to teda v rámci jakoby nějakého contentu, abych mohl vydávat právě ty videa z Destiny dál. Abych tady nevydával jenom nějaký grindovačky a tak dále. Ale aby jsme se opravdu podívali na takovýhle ten endgame content. Každopádně mechanika vlastně tohohle dungeonu, nebo celkově jakoby mechaniky dungeonu mají výhody vlastně v tom, že hned ze začátku vlastně vás veškerý dungeony učí vlastně jejich základní mechaniky a vlastně vás provází celým tím dungeonem. A následně teda jdou a rozšiřují maximálně nějaký ty svoje mechaniky do nějakých komplikovanějších setupů a tak dále. Každopádně většinou ty nejsou nějak extrémně složitý. Tadyhle třeba momentálně musíme najít znaky, určovat, protože za chviličku až nějaký najdeme. Samozřejmě doporučuji asi, pokud to jedete solo, vždycky jakoby vystřílet ty namáky, ať vás neotravujou. Vždycky vlastně musíte hledat, kde jsou tyhle ty architekti. Tyhle ty vlastně takzvaný jakoby polobosové, bych řekl, asi plus minus. Díky tomu, že já mám vlastně Commemoration, tak by měly padat poměrně rychle a samozřejmě díky tomu, že já mám voidový zbraně, mám to vlastně i v artefaktu nahozený, že po zabití vlastně voidovou zbraní, tak mám větší šanci na drop heavy a má takže to Commemorationu úplně perfektní. Tak každopádně tadyhle máme první znak, je to teda tenhle ten pták a tadyhle samozřejmě vždycky na těch stěnách jeho vidíte taky, takže vždycky musíte najít ten správný znak a zase u toho najdete toho architekta. Takže tak, takže budeme pokračovat. Samozřejmě nejlíp se to vlastně pozná díky tomu, že vlastně běžíte okolo té oblasti, kde ty animáci jsou. A následně u toho samozřejmě najdete toho architekta. Tenhle ten pták, teďka úplně přesně nevím, kde je. Jak říkám, je to trošičku... Já nechci říct jako úplně komplikovaný nebo něco takového samozřejmě, ale... Je to takový, že musíte občas hledat, dokud si prostě nezapamatujete všechny ty znaky vlastně v tom, tak kde se vlastně který znak nachází, tak budete muset trošičku běhat a vyzkoušet si to. Nicméně určitě doporučuji si vždycky vyzkoušet ty dungeony převážně solo, je to hlavně z toho důvodu, že hlavně pochopíte ty mechaniky toho dungeonu, samozřejmě postupně se je naučíte. Samozřejmě pak většinou nemáte jakoby problém, když to jdete s nějakou partou lidí, jste pak jakoby docela v pohodě a víte hlavně, co máte dělat. A to samozřejmě, co se týká, tak většinou tam máte nějaký triumf na to, že to, za to, že to dáte vlastně solo. A většinou tam jsou nějaký buď to shadery nebo emblemy za to, když to dáte solo a tak dále.
na ty hobgobliny, tak to samozřejmě opatrně, protože jsou docela nepříjemný. Tak, tam jsme měli toho ptáka. A teď jestli bude tadyhle nahoře. Tady jsou, je to tady teda rozdělený, samozřejmě jsou tady nějaký věže, jsou tady tyhle ty srandy, takže... Tady ty nomáci jsou dost nepříjemný, protože mají ty štíty a oni vás budou vyhazovat. Samozřejmě skáčou tady trolové. Je tady opravdu hromada. A můžeme se určitě podívat, jestli je to teda tady. Jo, je to tady. Uděláme trošičku chaos. Tak, tady máme teda rybu. Měli bychom s největší pravděpodobností, já jsem se předtím prošel teda asi dva znaky, ale předpokládám, že to teda bude tak, že musíme projít všechny ty znaky a následně teda budeme potom pokračovat. Ryba tady, ta je tadyhle dole. Jak? Tady vystřílím ty enemáky. Hobgoblini, pitum. Tadyhle ty architekti ještě třeba jdou jakoby zabít, když jste blízko nich, ale potom následně dostaneme k architektovi, který má právě ten štít. A ten je samozřejmě docela otravný a hlavně docela nebezpečný, protože vás může odhodit a tadyhle, když vás schodí, tak je to teda, má to tady, je to oblast, která je respawn restricted, takže samozřejmě potom jdete celý ten encounter vlastně od znovu, takže zase na to je trošičku opatrný. Tak, tadyhle máme tyhle ty dva hady. A ty si úplně přesně nepamatuju, kde byly, ale to nevadí, projdeme to. Tadyhle bychom měli být asi na tom začátku zase někde, myslím. Ono se to tady točí samozřejmě tak nějak jako dokola. Tady máme tohohle ptáka. Musíme najít teďka ty dva hady teda, ok. To zase oběhneme. Jinak samozřejmě omlouvám se, pokud bych to nějak jako extrémně nekomentoval, protože samozřejmě se snažím více jakoby soustředit na to. Ale doufám, že to bude v pohodě. Tower of the Deep. Já už vždycky každá ta tower vlastně má svůj vlastní název. Tohle ne. Tamhle je ležatá osmička. Jinak jsou to samozřejmě znaky, které určitě můžete znát z raidu vlastně Last Wish, kdo jste hráli, tak určitě víte. Binary Shrine. Jo, tady je to. Samozřejmě, když získáte jakoby menší procento HPček, tak je dobrý se jakoby schovat. Proto vlastně hraju u tohohle Huntera. Tak, teďka tady máme dvě ryby, když se točí do kolečka. Jak říkám, já si bohužel teda nepamatuju, kde přesně jakoby se nachází ty jednotlivý ty znaky, takže to taky trošičku běhání pro mě, ale to nevadí. A má nahoře už bychom to měli mít hotový, pokud se pamatuju správně. Jo, vidíte samozřejmě, že se to točí vlastně jakoby dokola, že když tady budete běhat jako takhle dokola v tom kruhu, tak byste to měli být asi schopný dát úplně v pohodě. Tadyhle asi nic nebude, ne.
No je to že to, ten Infinite, to jsme ještě taky neměli, takže to pak vím, kam máme běžet. Tyhle nalevo někde jsou enemáci, takže se podíváme, jestli tady jde běžet doleva. Jo, tady hlasím. Jo, tadyhle už je tenhle ten parchant. Na toho opravdu opatrně, protože ten vás bude samozřejmě odhazovat. Tak perfektní. Jo, a tady máme teda Infinite. Tohle je Infinite. Teď akorát nevím, kudy jsem se tam předtím dostal. Tak to oběhneme zase. Počkat druhou stranu. Teď se musíme dostat nějak nahoru. Jo, tady. Jak říkám, je to opravdu poprvé, co vlastně běžím vůbec jakoby tenhle ten dungeon jako úplně poprvé, takže samozřejmě je to taky trošičku zdlouhavý, furt běhám jakoby dokola, ale já si jakoby ty dungeony úplně nechci nějak extrémně spoilerovat. Takže jakoby nějaký guidy bych si vyhledal potom samozřejmě v případě, že bychom se třeba někde zasekli nebo něco takového. Ale prozatím to jakoby není potřeba. Tak, to je další a tadyhle je ten padající pták a ten byl tadyhle dole. A to by mělo být možná i poslední. To by nám možná mělo otevřít vlastně vstup do dalšího encounteru. Tak samozřejmě tady budou další animáci ještě. Teleportuje jak idiot. Pokládám teda, že dolů. Samozřejmě, co se týká nějakých jakoby lorů nebo dalších podobných stran, které tady budou někde skrytý, tak já je teď momentálně nebudu hledat, no to si ještě tak potom můžeme samozřejmě udělat zvlášť videjko. A máme tady další respawn restricted. Tadyhle se nedostaneme, tady budeme muset někam se skočit. Předpokládám, že asi sem. Animáci samozřejmě. A tady je další Minotaur. Jo, samozřejmě jakoby vidíte, že s tím Voidovým Hunterem to opravdu není zase tak velký problém, díky tomu, že vlastně máte neustále ty volatile rounds a máte vlastně tu invisibilitu, tak se můžete dost dobře schovávat i před těma animákama, aby samozřejmě vás nezabili. Tak jdeme dál, zatím žádný znaky tady nevidím nikde. Tak jdeme vejš. Au.
A. Tady asi budu muset vystříhat nejdřív ty nemáky nahoře, protože tady jenom budou dost opravovat. Otevřeli se nám dveře. Ajaj, ale goblinu tady je teda požehnaný. Musíme to jakoby všechno vystřílet, ať by nás samozřejmě neotravovali. Můj aim je taky zcela úžasný samozřejmě. Ježišmary. Naštěstí nám tady padá samozřejmě dostatek nábojů, takže bychom měli být jakoby v pohodě. Okay, budeme muset skočit sem. Tak, dobrý. Vypadá, že máme asi čisto. Máme tady tady cestu doprava a doleva. Tadyhle napravo to vypadá, že to je zavřený. Takže půjdeme sem doleva. Jinak já samozřejmě doufám, že na tom videu aspoň jakoby trošičku něco vidíte, protože ono to tady je samozřejmě docela temný. Ogrové jsou tady, wow. Tak a já tady radši vystřílím, aby nás tady samozřejmě neskazovali, protože to vypadá, že tady budeme chodit takhle po nějakých římsách. Takže samozřejmě poměrně nebezpečný na spadnutí. Oh god damn. Jo, přesně o tom mluvím. Že dá se tady spadnout i takhle mezi nima, takže opatrně. Tak teď je otázkou samozřejmě, kam se máme vlastně jakoby dostat.
Předpokládám, že asi někam jakoby víc dozadu. Protože tadyhle je to poměrně dlouhý. Samozřejmě opatrně, aby se mi nestalo, že tady jakoby vyskočím a... nebo že tady propadnu samozřejmě kvůli tomu, že tady nebude ta římsa. Možná tudy. A mle na druhou stranu, jestli se potřebujeme dostat, já opravdu jakoby nevím, kam vyloženě máme dostat, tam něco svítí. A moc se mi nechce tadyhle přes ty kraviny, protože to vás samozřejmě odstrčí a tím pádem nás to zabije a tím pádem to budeme muset jít zase celý znovu. Ne jakoby úplně až úplně od začátku, ale... máme na druhou stranu se budeme muset dostat s největší pravděpodobností. Tak, další ogrové. Tak, perfektní. Tak, tohle to máme jako jak přeskočit. Dobrý. Byl by vědět, jestli tam je nějaká plošina nebo nikoliv. Ale úplně nerad bych to jakoby riskoval. Něco tam je, ale jestli to přeskočím... to radši podíváme tadyhle na tu stranu. Yes. Takže tadyhle to svítící kolečko vám prostě naznačuje, kudy vlastně máte jít správně, abyste nesletěli dolů. Press onward. OK. Forward. Dobře. Jo, můžeme dělat teda jenom jeden skok, dobře. Jo, animáci, dobře. Jo, vás tady je, to bylo. Se bylo furt respawnovat, to pokládám. Se hodil ten invis, aby jsme si asi nechali, aby jsme zjistili kam dál. Tadyhle ten invest se docela hodí, musím říct. Samozřejmě je důležitý si ho samozřejmě zase hlídat, na jak dlouho ho máte a tak dále. Vždycky si po případě zabít dalšího animáka. Ale jinak zatím dobrý. Tak, ty animáci už nás ne... jo, tady. Dobrý. Tak vidíte samozřejmě, že oni jakoby, i když jakoby mám ten invis, tak oni sice jdou ke mně, ale oni na mě neutočí. Slouhle to tadyhle, když jdu, tak je to v pohodě. A teď nevím, jestli mám skočit. Asi jo. Zkoušíme. Jo, dobrý. Tak tady už můžeme teda sprintovat.
Otevře se to? Ne, otevře se to. Je někdo bude cesta dál. Pokládám, že asi tudy. Zatím to jde poměrně dobře, musím říct, nečekal jsem, že nám to půjde jakoby takhle, čekal jsem, že to bude horší. Samozřejmě nejsem zase jakoby v nějakém rámci, nejsem žádný speedrunner, proto říkám, že to dělám v rámci vlastně toho contentu, abyste jakoby viděli ty jednotlivý průchody vlastně těch dungeonů. Samozřejmě chtěl bych se postupně dostat ke všem dungeonům a samozřejmě i k dungeonu, který bude vlastně vycházet tu další sezónu. K tomu bych se potom samozřejmě taky chtěl dostat. Takže levá nebo pravá strana? Asi zkusíme pravou tentokrát. Tohle něco je. Nějaký květináč nebo co to je, ale nemám nic jakoby. Takže mám jít dolů? Váže asi jo. A o další respawning restricted. Overcome the keeper of petition. Jo. Takže tady budeme muset skočit dolů a tady bude asi nějaký boss fight, předpokládám. No, každopádně dámy a pánové, jakož máme 2 minutky do konce, tak já bych to tady pro dnešní díl už ukončil. A v příštím dílu budeme teda samozřejmě pokračovat. Což znamená samozřejmě zítra odpoledne a podíváme se, co nás bude čekat dál. Každopádně já vám děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Like a komentář samozřejmě mě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mi to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak nevynikne žádný nově vydaný video. A my se uvidíme teda u dalšího videa ze hry Destiny 2 opět zítra odpoledne a budeme pokračovat teda v dungeonu Shattered Throne. Takže ještě jednou děkuju za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.